Zdarec Palec, vítáme vás u našeho dalšího challenge. Si budeme dávat facky párkama a kdo to nejdýl vydrží. Začneme od malých impulzů až po největší. Tak, teď přidávám slovo Jirkovi. Peťa řekl skoro všechno a kdo prohraje, tak dostane velkou ránu párkem na ksicht. No. A už to bolí. Ty škrtáš. Já to přijmou. Ne. Jo. Na ty kloubu. Jako ono se tohle to nevypadá, ale ono to úplně ranec bolí tím párkem. Neměl? Jo. Já jsem ho zlomil, nezlomil. Mám dát vrdu, jo. Ne, jako já tě tak. To bolí, Ty, jaký šutr. Díky. Já! Hej, to úplně bolí víc, Nikos. Dělej, nejmí. Teď to je jak šutrem, ty vole. No dobrý, teď už se jakože dá za chvilku rozhodne. Ty jsi kripl, ty jsi debil, on je dement, vemte ho do vohnic. Už tuší jiná, ať ty pálí. Ne, nechcem. To byl párek. Párek. To byl malá. Ty jsi škripl. Já jsem zpátky, jsem tady přistál, on je kosmonaut s párkama. Monokla. Co jsi to dělal? Ne, já. Vzpomněl, dělal si 30 párků. To čtvrtý. Já A ty zpátky. uhy máš, že jsi uhy. Jo. To bylo ucho, kámoši. To bolí dom. No, Já neslyším. už to bolí. Jo. To je na hovno. To bolí víc, ty vole. Čum. Já. No. Na čelo, to je lepší. Ale tak dělej. To je dost. Ne. A nedá mi tam tu ruchu, dělej. Odlož jsem mi granát. Dělej, teď já. Dělej. Harry, volím si tebe. Boj. Já, to bylo 4. Ne, to bylo 3. To tak 3. Raz, dva, 3. Nebyl. To byly 2. Teď máš v ruce. Dolgo chce. Už nemám pár. Já taky ne. To končí. Ne, Já už nemám párek. já ještě můžu. Ne, Poslední. ne, ty No, no.
Dobrý, teď končíme dál. Takže jsem vyhrál, takže ještě jednu ti dlužím. Ale do ruky, dělej. Ne to. Takže, to byla párková challenge. A like by potěšil, odběr taky. A zkoukněte to video a doufám, že se vám to líbilo. Zarec palec. Zarec.